Zedův příběh začal v době, kdy se jako malý chlapec ocitl na chladných schodech sídla řádu Kinku. Zeda se ujal sám velmistr Kusho a prastaré zdi chrámu se staly Zedovým domovem. Plně se ponořil do tajů spirituálního učení Kinku a záhy své vrstevníky předstihl v boji i studiu. Přesto měl pocit, že i on sám se neustále pohybuje ve stínu někoho jiného. Shena, syna jeho mistra. Ačkoliv díky své vášni a zaujetí zářil ve všech vyučovaných technikách, chyběla mu Shenova emocionální rovnováha. Shen představuje záhadu jak pro říši duchů, tak pro svět smrtelníků a nepatří ani do jednoho. Ačkoliv se narodil do jedné z nejváženějších rodin severního Navory, byla to otcová role Oka soumraku, co nasměrovalo jeho osud do řádu Kinku. Jakožto syn velmistra Kusha vyrůstal už od narození v kultuře řádu a jeho základní učení znal stejně dobře jako příchod ajonského večera. Znal nezbytnost prořezávání stromků, rozhodnost usměrňování slunce, ale především se naučil moudrosti sledování hvězd. Celé své dětství strávil meditacemi a studiem a všichni jeho učitelé jej považovali za naprosto příkladného žáka. Jeho nejbližším přítelem, který s ním jako jediný dokázal při výcviku držet krok, byl mladý učedník Zed. Vyrůstali jako bratři a často si svěřovali své tajné naděje a sny. Shen se mohl na Zeda obrátit s žádostí o čerstvý pohled na kteroukoliv otázku a oba společně byli považováni za nejslibnější studenty Kinku. Když se jejich dovednosti dostatečně rozvinuly, začali Kusho brát s sebou na různé nebezpečné mise, včetně honu na zlatého démona, jenž řádil v provincii Zium. Jejich pátrání trvalo celé roky, avšak Shen vytrval i navzdory bezpočtu krvavých vražd, které přitom odhalili. Když démona konečně polapili, ukázalo se, že jim byl Kada Jin, pouhý kulisář z potulného divadla. Na místo popravy velmistr Kusho nařídil, aby byl zločinec uvězněn. Shen se sice stejně jako Zed domníval, že si vrah zasluhuje přísnější trest, podvolil se však rozhodnutí svého otce. Snažil se dosáhnout téhož odpojení od vlastních citů, které vídal u Oka soumraku, a tak nedokázal být oporou Zedovi, sžíranému hořkostí a rozčarováním. Po návratu do chrámu kvasilo v Zedově srdci roztrpčení a začal zaostávat ve studiu. Pronásledovaly jej vzpomínky na Jinnovy hrůzné vraždy. Vzrůstající napětí mezi Ionií a rozpínavým Noxem jeho rozčarování navíc jen zhoršovalo. Zatímco Shen se řídil příkladem svého otce a držel si odstup od svých emocí, Zed se nedokázal smířit s myšlenkou, že by mělo zlo zůstat nepotrestáno kvůli zachování vznešených ideálů rovnováhy. Zed Kinku opustil, aby se zapojil do boje proti Noxu. Nepřítel brzy obsadil mnoho provincií. Shen se však navzdory tomu i nadále soustředil na udržování duchovní harmonie v Ionii. Válkou zahořklý Zed se vypravil hluboko do tajných chrámových katakomb a objevil v nich zdobenou černou skříňku. Ačkoliv věděl, že to mají všichni s výjimkou mistrů řádu přísně zakázáno, nahlédl do ní. Zedovou mysl obestřely stíny. Nasytili se jeho hořkostí a pohrdáním slabými a šeptem mu vyprávěli o prastaré temné magii. Po návratu do chrámu Kinku Zed vyhledal velmistra Kusha. Požadoval, aby Kinku udeřili na noxijské vetřelce všemi dostupnými prostředky. A když Kusho odmítl, Zed se k řádu, jenž jej vychoval, otočil zády. Zed nadobro opustil řád Kinku. Teď, když jej učení Kinku nijak nesvazovalo, shromáždil skupinu válečníků odhodlaných s Noxem bojovat. Každý, kdo ohrožoval jeho vlast nebo se odmítal zapojit do její obrany, byl bez milosti odsouzen k smrti. A to včetně domorodých vastajů váhajících, na kterou stranu se postavit. Zed své následovníky vedl k tomu, aby se plně poddali zápalu boje, ale brzy si uvědomil, že bez oné černé skříňky nebudou jeho schopnosti nikdy postačovat pro to, čeho chtěl dosáhnout. Shromáždil tedy své nové učedníky a vrátil se do chrámu Kinku, kde mu cestu zastoupil Kusho. Stařec složil své zbraně k Zedovým nohám a zapřísahal svého bývalého žáka, aby se zřekl stínů ve prospěch vyváženější cesty. O několik okamžiků později se Zed znovu objevil na chrámových schodech. V jedné ruce svíral krabičku
a v druhé čerstvě zakrvácenou zbraň. Zedovi válečníci kosili po tuctech šokované členy Kingu, kteří se překvapením ani nezmohli na odpor. Poté Zed prohlásil chrám za svůj. Založil v něm stínový řád a začal své stoupence cvičit v cestách temnoty. Vyrli do svých těl stínová tetování a učili se bojovat po boku svých vlastních kouřových odrazů. Jednoho dne, zatímco byl Shen daleko od domova, pocítil náhlou nerovnováhu v řádu Kingu. Po svém urychleném návratu našel už jen několik jeho členů, kteří přežili krvavý převrat. Dozvěděl se od nich, že si Zed vycvičil vlastní učedníky a obsadil chrám. Nejhorší ze všeho bylo, že Shenův otec padl rukou člověka, který mu byl blízký jako vlastní syn. Shen potlačil bolest, jež mu spalovala srdce, a dovedl zbytek Kingu do bezpečí v horách. Shen přijal přízračnou čepel svého otce i jeho titul Oko soumraku. Jeho úkolem nebylo vykonat pomstu, nýbrž obnovit řád. V souladu s jeho základním učením začal přijímat a cvičit nové žáky a doufal, že se mu podaří obnovit jeho sílu. Především jedna studentka projevovala takřka bezmezný potenciál. Jmenovala se Akali a Shen ji učil umění plížení a lstí. Její matka Mahim stála po Kušově boku jako pěst stínu a zdálo se, že by dcera mohla kráčet stejnou cestou. Akali však chtěla aktivně bojovat proti jejich úhlavním nepřátelům a Shen jí musel často nabádat, aby nestrácela sebeovládání. Po masakru u řeky Epol Zed narazil na Kaina, noxijského dětského bojovníka, ozbrojeného jen obyčejným srpem. Zed na první pohled poznal, že ten hoch je zbraň, která čeká, až ji někdo nabrousí, a přijal jej jako svého osobního žáka. Spatřoval v tomto mladém učedníkovi cílevědomost, jež se vyrovnala té jeho. V Kainovi Zed viděl budoucnost stínového řádu. Když se Noxus konečně stáhl, mnozí Ajoňané oslavovali vítězství svého odboje. Shen však patřil mezi ty, kteří se museli nejprve vyrovnat s následky války. Dál činil to, co mu povinnost velela, a ve skrytu duše bojoval s nenávistí k Zedovi a pochybnostmi o svých vůdcovských schopnostech. Roky bojů si od prvních zemí vyžádali vysokou daň a Shen si nebyl jist, zda do nich obnovený řád Kingu dokáže vrátit rovnováhu. Zed se dosud neusmířil se Shenem a zbytky řádu Kingu. Přesto však po skončení války dospěli ke křehkému příměří. Zed ale věděl, že čeho se dopustil, již nemůže vzít zpět. I když se Akali časem stala novou pěstí stínu, Shen cítil, že se řádu začínala odcizovat. A jednoho dne opravdu otevřeně zavrhla jeho učení a odešla. Shen pochopil, že Akali musí najít svou vlastní cestu. A stejně tak i Kingu. Mezi jednotlivými neviditelnými bitvami v říši duchů Shen občas rozjímá nad hodnotou věcí, v něž věří. Nikdy svým emocím nedovolil, aby mu bránili v ochraňování tradic. Ovšem otázka zůstávala stejná. Jak dlouho může člověk kráčet dvěma světy, než činy jednoho zničí ten druhý? Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší. Jestli se o mně občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu.